Ahoj, zdravím. Dnes máme 13. srpna 2022 a jsem na svém prvním kempování v Kanadě na jezeře Abraham Lake, který vlastně není ani jezero, ale je to vodní nádrž umělá, a takže to bohužel nemá žádnou indiánskou historii, to jezero. Snad to bude slyšet, protože tady docela fouká. Dali jsme si nějaký menší hike. Tady můžu ukázat. Tady je jezero. Má 32 km na dílku. Naštěstí žádného medvěda jsme nepotkali v noci. A včera jsme pozorovali poslední super úplněk v tomto roce a padaly perseidy, což bylo úplně super tady. Tady jsou takhle perfektní hory. Hrozně se mi líbí, jak jsou vidět ty sedimenty, ty usazeniny. To je úplně všude tady. To je paráda. Jinak tady to, že tady v Kanadě máte kempy, za který se platí, ale ty jsou všechny obsazený beznadějně takhle na léto. Takže se hodně jezdí na Crownland, což je jakoby území nebo země koruny, jako královny, takže tam je to zdarma. Je to taková prostě divočina. Ale je to parádní, jako jezero, hrozně se mi tady líbí. Řekl bych, že nejlepší vodní nádrž v Kanadě tady to. Takže to je zatím takhle všechno a někde příště zase na nějakém pěkném místě. Tak zatím čus.